Poklidná vesnička na Krnovsku u Valno zažila nad pondělním ránem požár rodinného domu. Oheň tam zahledli sousedé, kteří přivolali hasiče. Zavolal jste hasiče hnedka, nebo? Zavolal hned, nesešel ven. Já jsem myslel, že mi tady něco se děje, tak umí. Jako. To bylo takové tlumené, protože okna mimo. Jako. No bylo ze záchodu oheň. Ty okna, co tam byly z boku, tak to hořelo tam. Na místo i hned vyjeli hasičské jednotky, záchranná služba a policie. Na místo bylo 5 jednotek hasičů, 2 profesionální z hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje ze stanic Krnov a Bruntál a z dobrovolných jednotek přijelo Uvalno, Krnov a Brumovice. Podle místních v jednom z pokojů budovy údajně explodovala propanbutonová láhev, která způsobila rozsáhlý požár uvnitř rodinného domu. Všude v okolí ležely střepy z rozbitých oken. Při požáru v rodinném domě uhořila jedna žena, druhá leží těžce popálená v krnovské nemocnici. V tuto chvíli nejsou známy ani výsledné škody, ale odhadujeme, že půjdou do několika desítek tisíc korun. Co se týká příčiny vzniku požáru a okolnosti vzniku, tak to je záležitost šetření policie České republiky a hasičského záchranného sboru. Na místě tragické události byl přítomný i starosta Uvalna Radek Šimek, který pomáhal kriminalistům a zaznamenával průběh vyšetřování. Televizi STA prozradil problém obyvatelů domu. No, zřejmě se nemá kam vrátit, jednak ten dům už nebyl její, protože on ho přišla v exekuci už před rokem, takže tady byla v nájmu a pokud by se tohle nestalo, tak stejně ten dům by se prodal. Takže stejně bychom ten její případ museli řešit a určitě obec pomůže. My svoje byty nemáme vlastní, takže o to to bude složitější, ale rozhodně se budeme snažit pomoci co nejvíce. Tragický případ i nadále vyšetřují krajští kriminalisté. Za televizi STA Radek Vráblík, Uvalno.